krásně na těch horách tady. Tady je Moravský Alpy nebo co? Tak kdo máme frajera? Dobrý den, dobrý den. Dobré, stačilo. Hygiena, jo, 2 metry, kámo. Všechno je na novo, jak z fabriky to je. Krása, ale já jsem si všiml, že tady je něco na tom zadním narazníku. Ne, hygiena, jo, ty 2 metry od hřebu. Já se na to jenom podívat, ale. Ono vám to hodí trošku perspektivu, tam se trochu láme světlo, sloup couval a to je jenom trošku tuklý, to se rozleští. A ten motor je v pohodě, já jsem tady na Car Verticalu našel, že byl nejspíš měněný nebo něco. Ne vůbec, to je fakt jako držák V8, ale Vános, funkční. A nic z toho neteče? Ne vůbec, to je V8, to všechno sežere. No a tady nějaká louže. O, to už tady bylo, že jo. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítám tě u nového týdne, v půlce týdne, protože jsem pondělí, úterý natáčel, dneska máme středu. A já jsem vytáhl S13, doufám, že je vidět. Včera jsme ji tahali z garáže, nebylo to úplně easy, protože docela leží na zemi. Dneska nás čeká natáčení Grejova klipu, přijede, teďka ho Jiřík vyzvedal v Ostravě. Ukážu ti, jak to vypadá na garáži teďka, chystáme už tu grilovačku na garáži. Vymyslili jsme tomu dneska název Car Grill Meeting, logo uvidíš, bude to cool. Potom teďka na kancel, počkáme na kluky, uděláme nějaké věci na počítači a vrhneme se do tohohle weekly vlogu. Já si myslím, že se máš na co těšit, hlavně mám radost, protože jsem dneska počítal nějak ježdění, kolik toho bude. Myslím si, že budeme mít takových 16 ježdění, což je docela dost a já se na to strašně moc těším. Takže jdeme na to, weekly vlog začíná. To jsou Prahy z Holandska pro Honzu Demlíka. Cool, takže to bude moct dodělat Honzovo auto. Jinak jsme doskladnili na shopu šiltovky Night Cruise s ohlým kšiltem. Takže pokud chceš, klidně tam nabíhej, možná jich tam ještě pár je. Pro lepší orientaci při sledování jsou ve videu kapitoly, které máš buď v timeline nebo v popisku videa. A pokud bys si chtěl podpořit chod tohoto kanálu, můžeš dát člena pomocí tlačítka hned vedle odběru. A teď už zpět k videu. Tohle mě strašně baví. Jak se chilluje na zemi. Jako šlo by to ještě dolů, že? Ale 100% bych urval ten přední nárazník, protože už tak fakt jezdím po zemi. A tím, že je zlámina, tak bych ho nerad dojebal. Přišla mi na to tady nějaká věc, kterou ti ukážu. A namontujem si nejspíš v nějakém solo videu. Ještě tam chystám pár změn. Takže jsem rád, že je venku. A budeme ji letos i přifukovat, ať má trošičku víc powdru. Tady máme Z-ko. Chtěli jsme ho ještě složit na zem, ale už tak jako fakt drhnem. A objednili jsme tam takový menší profil gum, že tak jako složíme. Aby ty kola vypadaly větší, nejde to, musíme tam objednat větší profil a necháme tu výšku tak, tím profilem se to trošičku zvedne zpátky. Takže už níž asi nepůjdeme, dokud nebude nový výfuk. Až bude nový výfuk, tak můžeme ještě pár centimetrů dolů, protože teďka chytáme vlnovcema úplně o zem, brutálně. Uvidíme, jestli kapr stříhá. Zaválně. Co je? Nic, jsem si nestříháš, že zase čumíš na Minecraft. A ono nic. Hoj, jak se máš? Čepero. Čepero bílá hubo. Zdar, čepero bílá hubo. Já a můj kemo Azamat máme venku pěkný žihadlo. Kapr dneska má velmi smutný den. Co se stalo, kapře? Začalo to na Mount Everestu. Když jsem už špahal po žebříku, tak jsem spadl a narazil jsem si prdel, tak jsem musel prodat... Takhle, kapr by nevylezl ani na Mount Everest, neděj bože na Radhošť. Říkám na žebřík, ne? Je tak. No, kapře, takže koho si prodal? 46 nebo? Výkru. Oh, kapr prodal dneska budu brečet v noci. Legendary jíkřičku. Ale to nevadí. To nevadí. A budeš něco chystat na 46 teďka?
Teď se chystá výměna oleje. Konečně. Výměnu oleje a to můžeme točit ve výkli pak nějaké změny. No já uvažuji, jestli bych udělal jakoby postupně si točil to, co na to budu upravovat, anebo... Mhm. Ten narazní musíme být na nový. Už jsem říkal Hanovi. OK, super. Každopádně Kapr teda kontroluje výkly a máme toho teďka fakt hodně těch videí, takže se máte na co těšit. By the way, plagát, který budeme dávat k limitované mikině. Sakra, tak. K limitované mikině. Je to fotka z Prahy, kde kluci zvou svodidel, Mango, já a Michal Reichert letíme na sebe. A tohle bude na mikině. Já nevím, jestli tady to mikinu někde mám. Ale spíš podle mě nemám. Nemám, že? Ne. Jediný, co je škoda, takže je to A3? To je A3, no. A že A3 není obrazový formát. Jo. Musíš si to upravit. Ale tohle vlastně takhle to bude vytisklé na mikině. A vepředu je hláška, kterou ti neukážu. Uvidíš, že jsi na mikině. Podle mě zrovna někdo přijel. Dár? Dár, kde máš mogol, frajere? Na stole. Kaplavý svítí mikina. Kůl to svítí. Čest? Čau. Vítám tě u nového videa. Čau. Jak se máte? Dobře. Stojím v potoku a natáčíme klip. Ojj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 
Mám to natočené, kamo. Mám to natočené. Stoupu do fotovody. Ty úplně. Na to? Proto mám troje boty sebou. Troje boty mám, vole. Kapře, jak se cítíš ve svém prostředí? Teda skoro ve svém prostředí. Už to nestihl, už tady si zaplavám pár koleček. Jo? Jsem dávno přišený. Není to prostě moc trvá. Pojedem k rybníku, neboj, pojedem. No máme rybník doma, nedělej. Neflexi. Budu si kámo sejmu. Kapře! Kapře, pojď! Kapře! On se už nebaví teďko. Kapře, pojď! Ty to tež, na polici, to bude záběr. Tady bych to dal, ne? Tady taky můžem klidně, no. To je možná lepší, že tam bude toho čertolku, se ještě rozmrdám. Proč, kapr by šel ještě? Ne, myslel tam nahoru, jakoby doprava. Kapře, plav. Jak to mám takom vylovit, kamu? Yes, karma, karma! Tome, karma! Řekni mi jeden důvod, proč to udělal, vole? Já podržte, si to musím vylovit. Ty jsi tukán. Jo, kapře, zajdi tam taky. Ne, nemus tam, vole, máš jenom natočení na story celý. My to uděláme, ale. Jo, jo. Kdyby tam zahučel oběma a spad dole do té lůže. Klacek mě. Nemůžu točit teď kamo s botou úplně, jak by skočil do žumpy. Ty p***a, kamo, že jsi za náhradní boty, že? Co si to stavíš, more? Kámo, já mám dneska štěstí. Ne. Já jsem myslel, že tam bejš. Ne, já taky. A to se seklo úplně ta noha do toho. Ne, moje boty. Ale máš to dobrý, je to mám zvaňku. Moje oblíbené boty. Dobrý. Chceš si obyslet? A co mám dělat? Bosky nepůjdu, vole. To je zdravý. A dívejte, Puma. To je na reprezent. Ty. No tak tomu se říká, vole. Vám ukážu, jak Martin poslouchá. Lehni, lehni. Takže grade 2. Lehni. Martine, vstaň. Sedni. Martine, lehni. A štěkej. Štěkej. Štěkej, jinak nebude klip. Štěkej. Nečekej, štěkej. Houby. Ne houby, krtinec. Měli jsme si zjistit čtyřkolku. Teď by se hodilo? Jo. Abych ti vysvětlil, co se děje. Teďka jsme si dotočili věci, co jsme potřebovali. Čekáme na noc a Hana nenapadla nic jiného, než že předem bylo 20 a teď je kosa a jdeme grillovat. U toho grillu bude teplo. No. Teda kdyby bylo
na oheň. Tak z toho plyne jako taky není úplně zima. Každopádně ten grill, který bereme teďka, tak budeme používat na garáži na ty grill car meetingy. Takže se těším. Han? Já? A stihl jsem urvat ještě boombox. Chtěl jsem urvat na grillu to jedno čelo, protože jsem to chtěl nést s Hanem a bohužel to nešlo, takže to budeme se dopravit trošku. My jsme úplní kočovníci. Je tady na svoji krabičku s polívkou. Tak, dáváme update. Úspěšně jsme dovezli grill. Jo, vy už grillujete. S menší poruchou. S menší poruchou, karosářskou. Tady je stůl, jo? Tady je stůl, který jsme ušetřili, to jste měli v garáži, že? Jo, v Kopřivnici ještě. Fakt? Máme tady otevřenou garáž. A tady si chilluje. Jo, no jsem stoupil na moji bundu. Tady si chillujou všechny auta. Jdeme se najíst. Já tu mám polivečku pěkně. A možná si dám k tomu tmavé pečivo a jednu grilovací klobásku. Já si furt dneska točím v kapuci. Máme dojezeno. A jsme na další lokaci. Kapse, nesvítí ti blinker? Ne, mě nesvítí půlka obrysovek, to jsou obrysovky. Aha. A blinker? Ne, jenom obrysovky, blinker funguje, jo. Ale nesvítí, vidíš, že tam, nebo ty máš zaplet, co to máš, ne? Já nemám zapí světla jako úplně, ale jenom... Jo, takhle. Každý, vole. PIMP od 50 hodů. Jo, úplně kamu. Že? Úplně. Máme tady druhou lokaci. První byla samozřejmě benzínka, druhá je tady takhle nad Kopřivnici. Dáme teďka poslední stencovku. Pak už jdem točit. Je zima jak debil. Pak už jdem točit jízdní záběry. Martine! Hlavně nebreč! Já nabírám rychlost 200 km. Počkej, dám pysok. Na správnou cestu, jsem sám zase s ním, vykládáme spíš. Já nevíjám rychlost, 200 km, počkej dám pitstop. Na správnou cestu, jsem sám zase s ním, vykládáme spíš. Když ho nám pustí nej. Čus, máme tady další den. A chtěl bych říct jednu podstatnou věc, protože dneska pokračujeme v natáčení klipu. A právě teď jsme na šanci. Martine, já jsem tady jezdil s holkama na rande, vole. A teď jsem tady s tebou, vole. No však, to je to stejný. Jo? Jasně. No nevím. Každopádně další lokaci máme tady na šanci. To je obrovská přehrada. My jsme kámo teďka... Škoda, že se tam nedá jet, fakt škoda, ty vole. My budeme tady, ale ono se dá ještě potom jako ze zadu úplně tam, jsem ti říkal, že ty pařezy a tak. Ze zadu to je dobrý. Tam je, nemusíš. Vzadu jsou mé... Prostě pod vodou pařezy a jsou brutálně vidět a je to tam cool. Jako když se budete chtít někdo projít tady kolem šance, tak jenom si to úplně jako může kolem té přehrady celé chodit, ale my jsme tam chodili vždycky na procházky a tam jsme jezdili na longboardech. A víc věcí jsme tady nedělali, takže, takže tak. Nejvíc to tady je. Samozřejmě si to nesmí koupat, protože je to zásobár na pitné vody. Tak nějak to funguje. A je to tu mega hustá. Fouká tu dost vítr, ale ta lokace je skvělá. Já se jdu teďka podívat na začátek toho mostu, jestli by jsme tam nemohli třeba se jít podívat, ale jsem si velmi, velmi, velmi jistý, že určitě ne. Ale zajdu se tam podívat. Taková zdravotní procházka mi vůbec neuškodí. Tak, máme tady pátek večer, sakra jsme tma, a já se chystám na hraní, protože tenhle víkend hraju dva večery po sobě. Teď jsem si tady vybalil klasicky všude svůj bordel, ale vždycky si to před hraním zkouším, jestli všechno funguje. Je to pravda. Nevím. Tady si všechno zkouším, tady nám do toho hraje, máme radí Česko, prosím. Jinak já hrávám z gramofonu, ale do těch menších klubů nemá smysl tahat gramce, protože tam není většinou prostor a je lepší tam jít z konzoli. Takže jdem se pobalit. Tady mám bagl, do kterého dám konzoli, noťas, kábly, sluchátka, úplně všechno, takže to hodím na záda, svoji vysílačku a letíme do Nového Jičína. Tak, dneska jdem s Edkem na hraní.
musíme sice natankovat, protože máme docela prázdno. A nevím, jestli by dojel do Jičína. Takže necháme trošičku zahřát a za chvíli vyrážíme. Jak já se těším, hej, doufám, že to bude úplně vyprodané. Já se moc těším, moc se těším. Minule to byl fakt hrot, takže uvidíme. Tak jsem ještě na benzínce a právě mi přišla od provozního klubu zprava, že je tam fronta až ven, takže těším se mega, mega se těším. Tak, máme tady sobotu, jsme na cestě do Prahy a je s Mariankem čelem vzadu a holky králujou předku auta. Je to velmi výhodné, protože holky jsou docela krátké a my tady tím pánem s Marianem máme spoustu místa. Tak moc možná. Já jsem spokojený. Je to velmi příjemné. Vezeme půlku merch. Je úplně plné auto. A jsem zvědavý, jestli bude i plný klub, ale nejspíš bude, protože předprodej je docela dost vysoký. Takže si myslím, že to bude sold out. Tak, my jsme v kafečku. Holky si tu chystají merch. Tady přímo takhle se půjde dolů a tady jsme prodávat merch od kluku. A vevnitř. Klidně vlastně ten můj mikrofon, když aby nemluvil, tak on tady vlastně nahoře nemusí být tolik. Takže můžeme ho o to trošku dát mít tady ke mně, že to mám v uších. Ale zase aby ho slyšel von, jakoby, ale aby nemusí to prostě řvát, když to, tak se to může stáhnout. Co ty výkli, kamerko? Co ty výkli? Kde máš ty výkli, kamerku? U Davida na police. Ají, tady mám techniku, pásky, Maxi PS už je zapojený. Kamo, tady to bude asi úplně vyrvané. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Já jsem vždycky v těch prvních řadách lámou, vole, tak čumu. To už tady nebude můžu stát, protože bych tady tak. Uvidíš. Tohle jsem ještě neviděl, ty vole. Hej, raz, dva. Kope tu klika, hej, už po čtvrté mě kopla, to se bylo. Ta klika kope, lásko. Kope? Nabití. Nabití. Tady je backstage. Tady mají kluci desky. Udělali jsme i takové trika, jsem tiskl ještě dneska. Takové kartičky, všecko je ready. Tady mají kluci všechny svoje desky. Styl, těším se jak svině. Měl jsi natočit tu druhou backstage, prostě? Ne. Ty to Dory? Ne. Tam se jde tak do podzemí, do sklepa, přes dvojité dveře. Je to úplně strašně dělné, že tam Dory byste líce se bála. Až tak? Takže jsme právě teďka u Mildy před Foliasetem a po asi tak měsíci a půl si jedem vyzvednout žlutou dodávku, která už není žlutá. Čekáme na něho, protože jsme chtěli trošku dřív, než jsme měli. Takže tady jdu teďka znásilnit brněnské křoví. A za chvíli se půjdeme podívat, jak vypadá dodávka. Já jsem na to mega zvědavý, je tam... Uvidí za chvíli. No, jsi na to zvědavá, lásko? Bude to krásné. Já jsem na to mega zvědavý. O, tady je hot film Miata. Styl. Takže to budeme mít v plné palbě na tom sluníčku. Bude to trošku třpitivé? Candy takové. Tam je. Je to až vidí taťka, tak tomu bude úplně z toho hotový. Ty si děláš prdel! Ahoj! Čau! Čau! Hej, děláš si prdel! Ahoj! Nemáme tady psa. Jak to? Teďka. Ty tu nemáš psa? Teď jsme ji vlastně vyložili, já jsem zapomněl. Ty jsi zapomněl, že jsi vyložil psa? Děláš si srandu? Hej, to vypadá brutálně! To je hodně změna. To si děláš prdel. Mildo, na to dáme nějaké límcáky a to bude mazec. Ty vole, to je brut... Ten volant! Jo, vidíš, to jsem zapomněl už po té době. Jak dlouho to tu je? No, to neříkám. Je to špinavé, protože jsem tady nebyl schopný přijet. Ale do prdele, to je kruté.
No, jak si to opláchnem, tak si myslím, že se to ještě ukáže víc. Každopádně v téhle barvě budou úplně všechny auta. Budou mít takový decentní polep a všechny budou stejné. Jo, střecha je černá, yes! Bude hrozně hezka, že to umím. To je strašný banger, tak to jo. Tak jo, tohle je úplně všechno k tomhle weekly vlogu. Byl trošičku kratší, bylo tam toho míň, ale příští týden to napravíme. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!